4.40 Bezin. Startujem transferkem přes pyramidku. Kickflip na plošinku Bengu. Boardslidek. A 15 vteřin do konce tvojí představovací jízdy. Tohle Tomáš Faktura. Přerovský lokál. Tak jo, díky, a hnedka za ním Jan Kanis, náš kámoš. Hej, Kanis, started now. Je to tvoje. Can't live that way. Now my chick up there can't live that way. They say what they like, but I've been.